To nejlepší z bojových umění. Excelentní výběr nejlepších. Nejlepších z bojových umění. Nejlepších protagonistů kung fu. Nejlepších z nejznámějších filmů. V tomto kung fu koktejlu předvádějí bojové umění v nejlepších scénách Bruce Lee, Jackie Chan, Cynthia Rothrock, Jean-Claude Van Damme, Shao Kosugi, Sammo Hunga a mnoho dalších. Nejlepší z bojových umění. Na jediné videokazetě, na videokazetě společnosti Intersonic.